Peki peki. Demiştir et. No, vole. Nekeš trevá, vole. To je gučivá šast. Tady ten retard od nich je první, vole. Vole, on je tady, kunda. Hej, ty smrdy jsou všude, přitom jsou nikde. Krčit mi tady nebudeš, ty kundo. Hej, ty náboje prostě lítej všude kolem, jenom ne do něj. Kámo, začíná to pěkně srát celá hra, vole. Je tady... Máš, vole, tátu blbečku. Odkáč, kurva. Dobrý, no. Kámo, srovna, otočím nám. Kurva, já nevidím prostě. Já vidím úplně hovno. Já to vypínám, vole. To nemám nervy. Seká ta hra, ty vole. Jo, tak tahle zbraň dobře kope, vole. Ten na to si ho strčí do zadku sám, ty vole. To ti říkám. To vypínám, vole. S autíčkem se mi frér schovávat nebude, vole. Dělej na si, zjedu, kdy mám tu mý. Kurva, to jsem neměl si dělat. Do píči. Kurva, to jsem neměl. Dal jsem. Počkej, gold, s kým to pošlu? Má to za to, jak mi nadával, vole. Co nadává? A tvoje matka je zoufalá, jestli jsi šli IG. Já. Jsi zoufal, že se neví. Není problém, to je mata. Čemu to je, jaký to má ty toky, ty vole? Ten buzeran to je, jak jsem nevěděla. Ten teplouš. Plešatý debil, vole. Je, to je ten nějaký ten svůj merch, ne? Jo. To ten tlustý buzerant, ne? Kluk s kamením? Co to je za Instagram? Jo, aha, tak to. Ty nevíš, čí to je Instagram? Vypuš to. Ty jsi debil. Tohle je mini song, oni nechtějí ten smoke. Bad man, to by to nedošlo.
Hele, ale jako jeho telonym se jmenuje Házej hroty, tak já jsem tam jeden hrot hodil. Later. Má džíny. Minimaty má džíny. To má ty džíny, tu díru v těch džínách má, vole, spojený nějakýma cvrčkama železnýma, nebo co to jako je? Cvrčkama. Styl, on má... Styl! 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 Prgže, líbí se ti Emma? Ne. Batman, taký Batman. Taký poster na skatey. Ochu. To je prostě píč, ten tým, jak to je. Je to víc než rok, kdy bylo bývová. Co je? Hardcore kill confirmed. Hej, mě sekají textura, vidím. Best of luck, soldier. The folks back home are counting on you. 24-12-2-0-7. Ale, kuserem ti dva, vole! Buzeranti nadávaj, mini, co ti je? Ta bys pojebal, můžeš jet nikdo a ne jako Linda. To je matka, se jmenuje Lenka. Hej, co mě? Bunny monkey. Ty vole. Není tam. Zevus. Je to funny, funny. The George, vole. The George mě zabil. The George Floyd. The box. Ucala, uc. Piče. Děláš si prdo, proč jenom nezabije. Kde, vole? Tady je, ty piče, tam plaz, jak tady máš, ty zmrde. Jaký to ještě někdo prostě hlavu, ty čurák? Hej. Já jsem první, co to je. No ven. Musí boj, jak to je. Tam vlakně píču zvolá. We've taken the lead. Nejseš váš, boj. Dostal jsem jeden komentář. Ne, ty vole, už nemám na nebole. Takže mi jako posílá do plynu to jako nacismus. Já to jako nacismu teda beru. Já jsem třeba cigán a jako nacismu to beru. Kamu frér na sobě nemá jediný flek a říká, jak je cigán, vole. Aha. Stávek, vole. Lidi napsali, že... Končáme, pomodlíme se. Tuhle ta tureta mi mrdá. Mám opíchat. Nemáma. Enemy counter spy plane inbound. Enemy counter pitch off. We're in the lead. No, ale nikdy pushback, jenom for pushback. Kam ale musel spawnit náš a splně jsem spawnou jejich, ty vole, já to prostě nechápu. Aha, musel dát letu do toho okna, to mě poser. Kasano, Bulgaria, smrk, víš, co přijde. Zmrde, vole. Nechoď tam, nechoď tam. Já jsem to říkal, že zabil. Kdo by? Hostile spy plane established overhead. Multiple hostile spy planes detected. Kasanova, vozíčkářský kola. Ne! Scheiße! Scheiße, hund! Oh, nice! Kurva. Nice.
tady ti čekáš, ty debile. Opravdu, Sancho, mě zavol fotbalista. Půjdu, zastránec. Sancho, ty pásu se olek. Mě jo. Jo. Jsem ani přízra. Tady je, to říkám, vole. Mr. White. Zmiz a nech mi ten vibe. Na. To víc než rok. Hostile sentry turret active. Dude, watch. I celé uc. Kurva! Smažený kapr, tak se tot nepřiberu. Končí. Ty vole, tam ještě na věda. Vymrdaná, vole. Ej, bude tak to jmenuje. Tureta. Tureta to je? Mhm. Sentry turret. Ještě mi to zabije. Bude tady. Ještě na tom jen. Ty vole, kurva. Pič, kurva, to jebu. Dobře. Kbjace, vole. Kbjace. Kurva. Kámo, ale... Čurák, vole, to je prostě kempíšek smrt, vole. Česně. Ten nejčí zmrdové nás si dát, vole, tu retu a k tomu trofy systém, vole. A tak jako vyplácí tě to, že jo? Píče, vole! Hajzle jeden! Zasranej! Píčo. Kurva, jsi ty. Je tam jenom. Wow, vole, kde jsou? No, jsem to čekal, že budeme vidět, ne? Bude jak dement, ty vole. No, ty to rady nesnáším, ty vole. Enemy spy plane inbound. Kámo, kurvíte tu hru? Enemy counter spy plane inbound. Vole. Tyhle, to je vymrdná hlava. Na, naházím granát. Píči. Nazdar! Kurva, to byl další! Kámo, proč to... 29 kill. Kámo, mi zbývá posledních pár, vole, bodů do toho. Tude to, prostě to nejde, vole. Ty vole, bych se posral, kdybych ho nezabil. No, prostě on tam prostě utí tu ty v tom okně. To jí, prostě. A prostě jenom cílí jak čurák. Nemůžeš nic dělat, vole. Bude, abych mu strejdu, vole, za tohle. Čurák, on tady zjak. To je fakt zmrt. Totální. To, že se nestíhám, škoda. Já mám vlastně Steam. Moje DB je jako furt v tom okně s tou... No jasně, ty vole, on je furt v tom okně píčo s tou sendrinou. The George. 3500 bodů. Vyhulte se. Vyhulte se. Vyhul! Ten nás nebyl spawn. Jedno mě zabil. A druhý mě zabil. Pičus prostě. Hej, víš, co mi napsal? Že frér to týpka zná. On prostě zná minimatyho. Jo. Ty pičo!